samozřejmě lítají ze všech stran. To je derby, to je derby, ty vole. První zápas, kdy se tam prostě bojovalo doslova s policajtama a s pádubákama na křižovatce a otáčeli se policejní auta na bok a... Cože? Lajka odběr! Lajka odběr! Dneska je neděle, což znamená, že je třetí den mýho krásného prodlouženého víkendu a mě čeká třetí skvělý derby ve třech dnech. Mám tu v tom autě už neskutečný svinčík, jsem šíleně unavený, kafe stále nedochází, což je dobře. Dneska jedu do Hradce na východočeský derby na hokej. Hradec hraje s Pardubicema a slaví 10 let v extralize. To se určitě líbí v Českých Budějovicích. Je vyprodáno, mělo by tam být skoro 7000 diváků na staďáku a bude určitě super atmoška. Na webu Hradce najdete všechny potřebné informace, když se sem vypravíte, takže to chválím. Tady u místní univerzity, 7 minut od staďáku, můžete zaparkovat bezplatně, 150 aut se sem vejde. To je dobrý vědět, ne? Pivko a Radegas Desina za 50 korun. Nedá se platit kartou, bacha na to. Taky trošku blbý. A před minutou na začátku, ty dva kotle už jsou 3/4 hodiny, úplně narvaný. Je to pěkný. Jak to dneska typujete tu derby? 2-4 pro Pardubice, abychom vrátili loňský rok Hradci, kdy nás poslali na pátou příčku, abychom pomohli Tigru z Liberce. Sezónu ještě nikdy nevyhrál venkovský tým derby, je to pravda, že jo? Dneska se hraje poslední kolo základní části, Pardubice už jsou jasný vítěz a Hradec dneska hraje o to, aby zůstal mezi prvníma čtyřma. Na dálku s Libercem bojuje. Jak se jako Pardubák cítíte na staďáku v Hradci, nepřítel takhle? Dost špatně, naposledy jsem tady byl, když napadli Láďu Lubinu, od té doby jsem tady nikdy nebyl. V tom Hradci blbý, že ty dva kotle jsou prostě vedle sebe, no. To je prostě blbý. Ale tady za tou bránou jsou prostě, je tribuna na stání. My jsme typovali 3-2 dneska. Asi pro domácí, těma. Jasně, samozřejmě. Hradec, jedině Hradec. Dáte i ten Liberec dneska? Já si myslím, že budeme před Libercem. Liberec prohraje s Vítkama a jedině Hradec vyhrajeme 3-2. Jak jste jinak spokojený zatím s tou základní částí, s tou sezónou? Základní část byla suprová. Mně se to líbilo, posilili jsme teďka na konci sezóny a myslím, že to bylo určitě dneska zápas. A jak to vidíte, že jak to bude na konci? Na konci jedině titul, to je jasné. Trcař. Stadion je takhle krásně prosklený, že vidíte ven, to se mi tady líbí. Dá se to procházet dokola, teda kromě sektoru hostů, tam je to uzavřený, takže takhle jako... V každém rohu jsou stánky, těch je tady hodně, záchody jsou v pořádku. Tohle je pěkný stadion, něco mezi moderní arénou a starým zimákem. A je tu teplo. Stadion! Na dálky
samozřejmě lítají ze všech stran, ale to, kde mi patří, to bylo všude. Tady je takovej rámoč, že po přerušení není slyšet ta hudba. Dobrý. Hradec má přesilovku. Gól ve vzduchu, šance za šancí. Bitka, no. Sektor, vyslechnou si občas svoje. To je derby, to je derby, ty vole, to je derby. Tak musím se přiznat, že teďka v průběhu druhé třetiny to třetí derby na mě dolehlo. Pivo mě zabilo, klobásu si nedám, to bych nedal, takže si dávám tady kafe za 40, úplně v pohodě kafe. Dobrý, tak se vracím do hry. Atmoška je skvělá. No, teď měli velkou šanci Pardubice v oslabení. Hraje se fakt dobrý hokej, už se tam mydlí zase. Super rychlej hokej, nahoru dolů. Tvrdý. Derby prostě. A v trvačím přestávce přijeme všechny další finál 20. rozhodináma. Naši Kubanici vstupli. Všechny Denčo. Dobrý, jak si vážej. Svých bubeníků, jak jim popřeju na kostce, k narozeninám. Palec, kafe vypitý, jsem zpátky. Tady pestrá nabídka, můžete si dát klobásu, sekanou vousce, halušky, brambora, čínský nudle třeba. Dobrý, skákací hrát, můžete tu odložit děti a dívat se na hokej. Všude takhle na obchozech jsou lidi, co stojí. Takhle se to dá obcházet, kromě toho sektoru hostů, tam je vždycky mříž. A lidi jsou tady všude. To se mi líbí, to se mi líbí. No tak kluci, vy jste místní hokejisti? Ano. Ano. Jak máte rádi Pardubice tady, bratři? No, moc ne. A jak to vidíte, jak to dneska dopadne? Výhra. Jasná výhra. Jedno. Dáte ten titul, nebo jak to vidíte? Jasný. To je jasný. Musíme. Ve finále s Pardubice má. Že jo? A jak se vám líbí dnešní atmoška? Výborná. Super. Je skvělá. Na derby je vždycky ale taková. Ano. Ne? No, ale mohlo by to být na každém hokeji určitě. Jo. Ale tak jde to, je to celkem vyrovnaný a já doufám, že vyhrajeme. Potřebujeme to jak sůl, potřebujeme být v té čtyřce hlavně. Navíc je to derby, takže to si musí vyhrát vždycky. No tak je velký smutek a hlavně, když potkáte kamoše ve škole, tak vám to dají celkem sežrat. Ale já zase, když vyhráme, tak já to dám sežrat tým, tak dobrý, je to vyrovné. Já jsem v kotli, no, je to tam jako hodně narvaný, no. Já jsem šel jednu třetinu na záchod, pak jsem se musel vrátit zpátky, i tak to tam bylo přeplněný. Já se tam potom nemusím zas vrátit, abych vůbec chytl nějaký místo. To je super, to se mi líbí. A ještě tady jsou 3/4 hodiny plný kotel před začátkem zápasu. Já jsem si říkal, ono tam byla autogramy, já tak říkám, nějaký volný místa se najdou, no už to bylo plný, jak jsem se tam musel prorvat.
to je bizárek, tohle to trošinku. Na kostce jsou záběry ze zabíjačky, kterou dělal tady bývalý hráč Kudrnka. Kdysi. To zábavný video, ale docela brutální zabíjení a kuchání prasátka. Ale proč ne? Je to zase zajímavost na kostce. Ale vůbec musím říct, že to je zajímavý program po této druhé pauze. Jsou tam medailonky bývalých hráčů a zajímavý rozhovory s nimi. Songuje pár, co se hrajou. Tadle třeba na Spartě, odbalují. Jsem to neviděl, se koukám tady po sukních, že jo?
posledních 10 sezon. 26. výher Hradec, 14 Pardubice. Ty jim dávaj těm Pardubicím tady teda. Třetí derby ve třech dnech, tahleta moje challenge končí. Bylo to zase skvělý derby, sami to slyšíte, to snad ani moc komentáře nepotřebuje. Tak jo, a jestli se vám ty videa líbí, tak mi dejte třeba odběr, dejte mi like, budu rád, když mě budete. Cože? Like a odběr! Like a odběr, říká to dobře, tak mi dejte třeba like a odběr. Tak jo, díky, bylo to skvělý, nabušený. Tohle blízko vedle sebe, takže to mělo neskutečný grády. Nadávky tam lítaly, chora jsme viděli. Paráda, děkuju za ten zážitek, bylo to tady bezvadný. Bezvadný, dávám palec, líbí se mi ten stadion, samozřejmě ten je skvělý. Tak diváci si přeju ještě, aby se vrátili hráči. Pojďte mezi nás, volaj, Hradečáci. Kotel ještě vůbec nikam neodchází, to trvá 3 minuty, tak snad ty hráči dorazí. Neuvěřitelný, po 10-12 minutách ten kotel si vyvolal ty hráče zpátky a jsou tam. Super, super. Moje videa, tak určitě vám doporučuji, odebírejte ten můj kanál, to budu rád, dáte mi tím podporu nějakou zpětnou vazbu, že vás to baví a mám točit dál. Tak jo, těším se na playoff. Jak se ti líbilo fandění pardubáckého kotle? Ani jsem se na ně moc nesoustředil. Zaprvé jsem jen neslyšel. Bereš ty Pardubice jako vašeho největšího rivala? Zápasy s Pardubicema pro mě to bylo vždycky, když jsem to spíkral, to bylo zlo. Já jsem to nesnášel ty zápasy. Když byla první extraliga, tak vlastně opravdu ty výjezdy do těch Pardubic a Pardubice, když přijeli sem, tak to byly opravdu, to byly bitvy. Jako to prostě tam, ten první zápas, kdy se tam prostě bojovalo doslova s policajtama a s pardubákama na křižovatce s zimákem a otáčeli se policejní auta na bok a to bylo hodně, hodně takový divoký, no, to byly takový ty devadesátky. To byly. Ty vole. Jak bys třeba za sebe popsal tu českou ultrascénu, co se týče hokeje, dal bys třeba dohromady první pětku tak nějak? Jsem doma. Jsem v cíli, teď to se stříhat a doufám, že se vám to líbilo. 3 derby ve 3 dnech. Mě to bavilo neskutečně. Pro mě je normálně zážitek na celý život. Like a odběr! Jdu spát.